Vítám vás u dalšího videa, ve kterém se podíváme na durové stupnice. Nejprve začneme stupnicí C-dur, podle které budeme následně odvozovat také všechny ostatní durové stupnice. Nejprve si prosím poslechněte, jak tato stupnice zní. První část názvu stupnice nám říká, kterým tónem daná stupnice začíná a kterým končí. V našem případě budeme tedy začínat od tónu C a končit budeme také tónem C. Druhá část názvu nám říká, jaké vzdálenosti budou mezi jednotlivými tóny. Stupnice C-dur je velice jednoduchá. Začínáme tedy tónem C a končit budeme opět tónem C. C-dur se hraje na bílých klávesách. Pokračujeme tedy Dčkem, Ečkem, Fkem, G a H a končíme opět na C. V notové osnově začínáme zrovna tak Cčkem a projdeme přes všechny tóny, až skončíme opět u C. Jedná se tedy o řadu 8 tónů, počítáme-li Cčko dvakrát. Nyní si pojďme podívat, jaké jsou vzdálenosti mezi jednotlivými tóny. Vidíme, že mezi C a D jsou dva půltóny, nejprve se posouváme z C na cis, a poté z cis na D. Z D na E jsou opět dva půltóny, z E na F je pouze jeden. Na fis a na G opět dva, dále 2, 2 a 1. Tento vzorec nám říká, jaké jsou vzdálenosti mezi tóny v durové stupnici. Pokud máme tedy jakoukoliv durovou stupnici, budou mezi jednotlivými tóny právě tyto vzdálenosti. Pojďme to vyzkoušet, například na D-dur. Jelikož víme, že D-dur musí začínat tónem D, smažeme začínající tón C a na konec řady připíšeme opět D. Nyní máme stupnici D, bohužel jsou však mezi tóny jiné vzdálenosti než v případě durové stupnice, konkrétně zde se jedná o stupnici D dorskou. Tak abychom získali právě durovou stupnici, musíme upravit vzdálenosti mezi tóny, aby opět odpovídaly našemu vzorci. Začínáme tedy tónem D, od D jdeme o dva půltóny na E, další dva půltóny na fis. Zde pozor, nemůžeme tuto klávesu nazvat nyní G, abychom v případě notového zápisu splnili požadavek, že vlastně na každé pozici v notové osnově chceme mít právě jeden tón. Z fis půjdeme opět o jeden půltón na G, z G půjdeme o 2 na A, dále o 2 na H, o 2 na cis a o 1 na D. Nyní upravíme také hodnoty v notové osnově. Vidíme, že třetí tón F jsme zvýšili na fis, před F tedy uděláme křížek a dále C jsme posunuli na cis, zde uděláme tedy opět křížek. Pro názornost se můžeme podívat ještě na složitější stupnici, například na S-dur. Budeme vycházet opět z C-dur. Smažeme posuvky, které jsme si připravili. Začínáme tedy Čkem a skončíme opět Ečkem. S tím, že už dopředu víme, že právě tyto tóny budou sníženy, abychom získali požadovanou S-dur. Začínáme tedy na této klávese a jdeme opět podle původního vzorce. Nejprve o dva půltóny na F, dále o dva půltóny na G, poté o jeden půltón a nyní pozor na As. Nemůžeme použít GIS, neboť G jsme již použili. Je zde na As. Dále opět o dva půltóny na B, chcete-li na Hes. Dále opět o dva půltóny na C, o dva půltóny na D a skončíme opět základním tónem S. A jsme snížili o půltónu na As, H jsme snížili na B.
A nyní už nám to vychází. Vidíme, že S-dur má 3 Bčka. B, S, As. Nyní bychom měli být schopni vytvořit vlastně kteroukoliv durovou stupnici.